Dobrý den. Budete cestovat jako turisti. Tady jsou vaše lístky, cestovní pasy a fotografie. Kapitán Udomi bude v tomtéž letadle, ale vy budete předstírat, že ho neznáte. Rogersy, tentokrát vyfasuješ i manželku. Sejdete se v hotelu Semiramis v Kairu. Pokoj 469. V pátek ve 14 hodin. Jste už 9 let manželé a máte 3 děti. Jedete do Johannesburgu. Na místo dorazíte v předvečer operace. To je prezident. Bude likvidován jako první. Předseda vlády. Vincente, ten bude tvůj. Tohle je šéf policie. Jde pořád s námi u domy. A hele, náš starý přítel. Plukovník Watabi bude novým prezidentem. Zatím žádný kontakt. Je vám jistě jasné, že celá operace musí vypadat jako vnitřní záležitost. Promiňte, pane Dunhay. Co vklady v zahraničních bankách? Na každý pád vyhrajete, kapitáne Udomi. Buď budete bohatý vlastenec, anebo bohatý exulant. Zapomněl jste na třetí možnost, která se jmenuje popravčí četa.